a máme tu záznam z finále Hobby A, kde je 11 jezdců. První dvě finálové jízdy vyhrál Honda Hráček bez problémů před Tomášem Hanátkem a třetím Oldou Grochem. A pravděpodobně tomu nebude ani v této jízdě jinak. 9, 11. Vidíme tribunu jezdců, kde jde i Míša Zaturková. A za malou chvíli budeme startovat v poslední finálový jízdu Hobby, kde už je o vítězí rozhodnuto, je jim dneska Erik Margony. Máš nabito, Libore? Já slyším, mám nabito. Právě uplynula 2 minuty jízdy, průběžné pořadí je následující. 2, 3, 1, 4, 6, 5, 7, 8, 9, 10, 11. A ještě se podíváme na vedoucího jezdce Tondu Hráčka, který má tento modrý model. Právě uplynula polovina jízdy číslo. Právě dojíždí jezdce okolo, ale hravě si s ním poradil. A podíváme se na vítěze dnešního závodu, který je uprostřed.